Říká se, dobrých věcí pomálu, ale my na Očku razíme pravý opak a na Vánoce pro vás chystáme dvojitou nadílku. Od zítřka se tak ve vysílání Očka můžete těšit na dvojnásobnou dávku vašich nejoblíbenějších interpretů. Šťastné a veselé vám tímto přejeme nejen my za Očko News, ale i H1.6. Zdravíme všetkých Očkarov, prajeme vám šťastné a veselé dvojité Vánoce. Počítej s námi.